Ahoj, vítám tě u nového videa. Existuje chvíle, kdy žena vedle narcisty úplně ztratí sama sebe. Kdy muž vedle narcistky úplně ztratí sám sebe. Už nekřičí, nehádá se, nesnaží se nic vysvětlovat. Jen opatrně přemýšlí nad každým slovem, aby znovu něco nespustila. A postupně si ani nevšimne, že celý její život začal třídit strach z jeho reakce. A pak jednoho dne přijde rozhodnutí. Tak dost. Už mu nebudu dávat pozornost. Jenže právě tady většina žen a mužů udělá chybu. Udělá chybu, o které se skoro nemluví. Protože ignorovat narcistu není tak jednoduché, jak všichni radí na internetu. Někdy ho tvoje ticho ještě víc rozčílí, někdy zmizí a potrestá tě tichem on. A někdy se vrátí přesně ve chvíli, kdy se začínáš konečně znovu nadechovat. V tomhle videu si řekneme, proč obyčejné ignorování často nefunguje, jak narcista přemýšlí po rozchodu, proč je metoda šedé skály mnohem nebezpečnější, než se zdá, a jak poznat, že tě stále psychicky drží pod kontrolou, i když už spolu třeba dávno nejste. V členské sekci tady na YouTube a na Hero Hero si potom detailně rozebereme i to, jak narcistu ignorovat správně, tak, aby se nevracela zpátky do stejného kruhu bolesti, manipulace a čekání, že se jednou změní. Spousta žen a mužů si myslí, že nejlepší způsob, jak narcistu porazit, je začít ho ignorovat. Přestat reagovat, přestat se hádat, přestat mu dávat pozornost. Jenže právě tady většina udělá chybu, která je později stojí další nervy, bolest a vyčerpání. Protože narcista nepřemýšlí jako normální člověk. Když se s tebou pohádá zdravý člověk a ty se stáhneš, často mu dojde, že něco přehnal. Narcista ale tvoje ticho nevnímá stejně. On v něm necítí ztrátu, cítí výzvu. Tohle video najdeš na Hero Hero a v členské sekci na YouTube. Používám mužský rod, když mluvím o narcistech, ale to neznamená, že ženy nemůžou být stejně toxické. Pokud jsi muž a to, o čem mluvím, ti až nepříjemně sedí, vítej. Tohle video je i pro tebe. Sleduj mě tady na YouTube a v členské sekci. A taky na Hero Hero. Na Hero Hero a v členské sekci tady na YouTube jdeme ještě víc do hloubky. Najdeš tam audio nahrávky a hlavně bezpečný prostor, kde máš možnost mi napsat a získat odpověď na svou otázku. A pokud cítíš, že už to sama nezvládáš, že už to sám nezvládáš, nabízím individuální coaching v Praze nebo online. Všechno najdeš dole v popisku. Možná to sama znáš. On na tebe zvyšuje hlas, překrucuje realitu, zhazuje tě a tlačí tě přesně tam, kam chce. A ty máš chuť mu to vrátit. Konečně říct všechno, co v sobě dusíš. Dokázat mu, že nejsi slabá. Jenže ve chvíli, kdy začneš reagovat, už jsi znovu uvnitř jeho hry. A právě proto se tolik žen rozhodne pro jinou taktiku. Přestanou mu psát, odpovídají chladně, dělají, že je nezajímá. Doufají, že ho to zasáhne stejně, jako by to zasáhlo je. Jenže narcista často funguje úplně opačně. Tvoje ticho v něm může spustit vztek, potřebu tě znovu ovládnout nebo snahu tě potrestat. Najednou začne být ještě horší, nebo naopak zmizí a vypadá, že si pro ně nikdy nic neznamenala. A právě to tě zlomí nejvíc, protože ty neignoruješ jeho, ty zatím stále čekáš. Čekáš, že mu něco dojde, že pochopí, co udělal, že když odejdeš, pochopí, o co přišel. Jenže narcista se nemění kvůli bolesti druhých lidí. A dokud v sobě stále nosíš naději, ještě nejsi skutečně pryč.
To je důvod, proč obyčejné ignorování většinou nestačí. Nestačí neodepisovat, když na něj myslíš od rána do večera. Nestačí dělat chladnou, když tě jedna jeho zpráva psychicky rozhodí na celý den. Nestačí mlčet, když uvnitř stále toužíš po vysvětlení, omluvě nebo lásce, kterou ti slíbil. Skutečné odstřižení začíná až ve chvíli, kdy mu přestaneš dávat přístup sama k sobě, ke své hlavě, ke svému klidu, ke svým emocím. A právě tehdy nad tebou začne ztrácet moc. Proto si teď pojďme říct, co narcistu při ignorování opravdu spouští. Proč spousta žen špatně chápe metodu šedé skály a co znamená, když narcista najednou začne ignorovat tebe. Když ženy začnou hledat způsoby, jak se chránit před narcistou, velmi rychle narazí na jednu radu stále dokola. Metodu šedé skály. Možná si o ní už slyšela i ty. Princip je jednoduchý. Máš být pro narcistu co nejnudnější, bez emocí, bez reakcí, bez zbytečných slov, jako obyčejný šedý kámen, který ho ničím nezaujme. Nehádat se, nevysvětlovat, neukazovat bolest. Prostě mu nedat to, po čem touží nejvíc, tvoji pozornost. Na první pohled to zní logicky. Když narcistka živí svoje ego z tvých emocí, tak mu je přece stačí přestat dávat. Jenže právě tady spousta žen narazí, protože si myslí, že jde o jednoduchý trik. Jenže vztah s narcistou nikdy není jednoduchý. On si tě k sobě nepřipoutal jen hádkami, připoutal si tě naději, zmatkem, strachem, chvílemi, kdy byl najednou tak milý, tím, že tě postupně naučil pochybovat sama o sobě. A právě proto nestačí jen začít odpovídat chladně nebo méně psát. Tvoje tělo je na něj často napojené mnohem víc, než si uvědomuješ. Proto metoda šedé skály vypadá na internetu tak snadně, jenže realita je úplně jiná. Je snadné říct ženě, aby narcistovi nedávala pozornost. Stejně snadné, jako říct člověku se závislosti, aby prostě přestal. Nebo ženě v násilném vztahu, aby jednoduše odešla. Lidé zvenčí nevidí, co se děje uvnitř. Nevidí ten chaos v hlavě. Neustále přemýšlení. Strach z jeho reakce. Tu zvláštní závislost na chvílích, kdy je najednou zase hodný a ty máš pocit, že se možná změnil. A právě proto většina lidí šedou skálu používá špatně. Ne proto, že by byli slabí, ale protože se snaží působit klidně navenek, zatímco uvnitř je narcista stále ovládá. Stále čekají na jeho zprávu, stále řeší, co si myslí. Stále doufají, že si všimne jejich odstupu a začne se chovat jinak. Jenže narcista tvoje ticho často nevnímá jako konec. Bere ho jako další fázi hry, další způsob, jak tě dostat zpátky pod kontrolu. Tak proč tolik lidí doufá, že zrovna u narcisty bude podobná rada fungovat? Protože zvenčí všechno vypadá jednoduše. Lidé vidí jen to, že ti ubližuje a nechápou. Proč ho prostě neodstřihneš? Jenže nikdo nevidí, co se děje uvnitř tebe po měsících nebo letech manipulace. A právě proto může být celá metoda šedé skály někdy až děsivě smutná. Protože když se používá špatně, nezačne mizet jen konflikt. Začneš mizet i ty sama. Najednou hlídáš každé slovo, každý výraz v obličeji. Potlačuješ emoce, aby se nenaštval. Dusíš v sobě bolest, vztek i slzy. Snažíš se být co nejmenší, co nejtižší a co nejméně viditelná, jen aby byl doma klid. A to je strašně ponižující místo pro člověka, který kdysi býval plný života.
Žádná žena by neměla mít pocit, že musí vypnout vlastní osobnost, aby přežila vztah s mužem, který ji psychicky ničí. Ano, existují situace, kdy úplný kontakt přerušit nejde. Když s ním máš děti, když řešíte soudy, když s ním musíš pracovat nebo sdílet nějakou část života. V takových chvílích může být šedá skála, dočasná ochrana, ale nejen řešení. Jenže spousta žen začne tuhle metodu používat jako dlouhodobý způsob života. A ani si nevšimnou, že se mezi tím změnili v člověka, který se bojí být sám sebou. Tohle totiž není skutečná svoboda, to je přežívání. A mezi tím je obrovský rozdíl. Spousta žen začne narcistu ignorovat z jednoho důvodu, o kterém se moc nemluví. Nechtějí už jen klid, chtějí, aby konečně cítil to, co celé roky cítili oni. Chtějí, aby ho zabolela ztráta, aby šílel, aby pochopil, co zničil. A po všem, čím si zvedle něj prošla, je tahle touha naprosto pochopitelná. Protože muž, který tě psychicky ničil měsíce nebo roky, ti nevezme jen energii. Postupně ti vezme jistotu v sebe samu. Začneš pochybovat o vlastních pocitech, o své hodnotě, o tom, jestli nepřeháníš, jestli problém opravdu není v tobě. A nejhorší je, že tě dokáže přesvědčit, že on je vlastně oběť, zatímco ty jsi ta zlá, přecitlivělá nebo nevděčná. A když ti někdo tak dlouho překrucuje realitu, jednoho dne v to začneš věřit taky. Pak ale přijde chvíle, kdy se něco zlomí. Začneš si všímat jeho her, těch stejných manipulací stále dokola. Uvědomíš si, kolikrát tě rozbrečel, zatímco on zůstal úplně chladný. A poprvé tě napadne, že problém nikdy nebyl v tobě, jenže spolu s tímto často přijde i obrovský vztek. Protože si uvědomíš, kolik bolesti v tobě zanechal, jak moc se snažila být dost dobrá pro člověka, který tě schválně držel ve stavu nejistoty. Dávala si mu lásku, pochopení, trpělivost. A on z toho jen těžil. A právě tehdy spousta žen začne přemýšlet o ignorování jako o pomstě. Jenže tady je pravda, kterou si většina uvědomí až později. Dokud chceš narcistu ignorováním potrestat, stále si na něm emočně napojena. Stále potřebuješ, aby něco cítil, aby litoval, aby si uvědomil, o co přišel. Jenže skutečné uzdravení nezačíná ve chvíli, kdy se snažíš zničit jeho. Začíná ve chvíli, kdy přestaneš ničit sama sebe kvůli němu. A právě proto ignorování narcisty není nejlepší pomsta. Tou nejlepší pomstou je chvíle, kdy už tě psychicky nedrží. Kdy kvůli němu nebrečíš, nečekáš a nepotřebuješ jeho potvrzení, abys věděla, kdo jsi. Narcista nefunguje jako ty. Ty ve vztahu prožíváš emoce, on je používá. Jeho slzy, vztek, omluvy nebo náhlá láska nejsou důkazem hlubokého citu. Jsou jen způsob, jak v tobě vyvolat reakci, kterou zrovna potřebuje. A to je důvod, proč tě dokáže jeden den zničit a druhý den vypadá, jako by se nic nestalo. Nejde o to, že by necítil vůbec nic. Jde o to, že tvoje bolest pro něj neznamená to samé, co by znamenala pro zdravého člověka. Proto čekání na omluvu, uvědomění nebo spravedlnost jen tě drží dál v pasti. Protože narcista nepřemýšlí nad tím, jak ti pomoci. Přemýšlí nad tím, jak si znovu udržet kontrolu. A právě proto ignorování narcisty jako forma pomsty většinou selže. Ty doufáš, že ho tvé ticho zlomí, jenže on místo toho často začne hledat jiný způsob, jak se ti dostat zpátky do hlavy.
novou manipulaci, novou hru, nový tlak. Je to podobné jako se závislosti. Člověk, který se chce opravdu dostat ze závislosti na alkoholu, si doma nenechá láhev jen tak pro jistotu. Ví totiž, že i malá slabá chvíle ho může stáhnout zpátky. A stejné je to i s narcistou. Nemůžeš se skutečně uzdravit, pokud stále tajně čekáš na den, kdy se změní, kdy se omluví, nebo dostane to, co si zaslouží. Dokud potřebuješ jeho pád, stále si s ním uvnitř spojená. Nejtěžší část uzdravení totiž není odejít. Nejtěžší je přijmout, že možná nikdy nedostaneš vysvětlení, omluvu, ani pocit spravedlnosti, po kterém tolik toužíš. A právě v tom okamžiku začíná skutečná svoboda. Nakonec existuje jen jedna věc, která narcistu opravdu připraví o moc nad tebou. Ne pomsta, ne hádky, ne snaha mu něco dokazovat, ale tvůj klid. Chvíle, kdy se ráno probudíš a jeho jméno už není první věc, která ti proběhne hlavou. Kdy se nemusíš bát další zprávy. Kdy znovu začneš normálně dýchat, smát se a cítit sama sebe. To je jediné skutečné vítězství, protože šťastný život bez něj ho zasáhne mnohem víc, než jakákoliv hra na ignorování nebo snaha vrátit mu bolest. Ne proto, že by najednou procitl, ale protože nad tebou definitivně ztratil kontrolu. A právě tady mnoho žen znovu sklouzne do pasti. Ve chvíli, kdy narcista začne ignorovat je. Náhle ticho, chlad, odtažitost. Najednou vypadá, jako bys pro něj neexistovala. A ty okamžitě cítíš paniku. Potřebu získat ho zpátky. Potřebu napravit něco, co si možná ani nespůsobila. Jenže právě o tomu jde. Spousta rád na internetu tvrdí, že nejlepší reakce je vrátit mu stejnou hru, ignorovat ho taky. Udentřít jeho ego, donutit ho, aby začal bojovat o tvoji pozornost. Jenže většina žen si neuvědomuje jednu důležitou věc. Zatímco ho ignorují navenek, uvnitř stále čekají. Čekají, kdy se ozve, kdy začne žárlit, kdy se vrátí a konečně dá lásku, kterou tak dlouho sliboval. Jenže narcista tohle velmi dobře vycítí. On ví, po čem toužíš. Ví, že chceš respekt, blízkost, pocit, že jsi pro někoho důležitá. A právě proto se často vrací přesně ve chvíli, kdy cítí, že se od něj začínáš vzdalovat. Najednou je milý, pozorný, působí klidněji. Říká přesně to, co si chtěla slyšet celé měsíce nebo roky. A ty začneš pochybovat. Možná se opravdu změnil. Možná to tentokrát myslí jinak. Možná si ho jen špatně chápala. Jenže právě tomu se říká hoovering. Narcista tě nepotřebuje zpátky proto, že tě konečně miluje zdravým způsobem. Potřebuje si ověřit, že k tobě stále vede cesta. Že tě stále dokáže stáhnout zpátky ve chvíli, kdy bude chtít. A pokud nepochopíš tenhle cyklus, můžeš se do něj vracet znovu a znovu, i když už dávno víš, jak moc ti ubližuje. Spousta lidí si myslí, že narcista neumí chápat emoce druhých. Jenže to není úplně pravda. On velmi dobře ví, co cítíš. Pozná tvoje slabá místa. Vycítí tvůj strach, tvoji bolest i tvoji touhu být milovaná. Ale místo, aby s těmi emocemi zacházel citlivě, používá je jako mapu k tomu, jak si tě znovu získat pod kontrolu. Přesně proto dokáže působit tak přesvědčivě. Ví, kdy být tichý, kdy brečet, kdy vypadat zlomeně, kdy říct, že bez tebe nemůže žít. A hlavně ví, po čem nejvíc toužíš ty. Není to opravdová blízkost, je to strategie. Proto je tak důležité neplést si krátkodobou změnu chování se skutečnou změnou osobnosti.
To, že se narcista na chvíli chová lépe, ještě neznamená, že přestal být narcistou. Jen pochopil, že potřebuje změnit taktiku, aby tě nestratil úplně. Žádná reakce nestačí. Potřebuješ postupně přerušit celý cyklus, který tě k němu drží připoutanou. Tady jsou kroky, které ti v tom opravdu pomůžou. Přestaň nechat. Ví, že toužíš po lásce, respektu a bezpečí. A přesně na tyhle potřeby bude znovu hrát pokaždé, když ucítí, že tě ztrácí. Proto potřebuješ něco víc, než jen silnou vůli. Potřebuješ pochopit, jak správně ignorovat narcistku. Tady je několik věcí, které opravdu pomáhají, pokud se chceš postupně vymanit z jeho vlivu. Pokud s ním v kontaktu musíš být, například máte děti nebo jste spolu v práci, sleduj celé video na Hero Hero a v členské sekci na YouTube. Pokud tě tohle téma oslovilo, klikni na odběr, dej like a sdílej to dál. Cítíš, že na to nechceš být sama? Jsem tady. Nabízím coaching v Praze nebo online. Jsem tady pro tebe. Odkazy najdeš v popisku. Drž se. A nezapomeň, nemusíš být na to sama. Těším se, až se potkáme u dalšího videa. Ahoj!